Tak pro mě to znamená celý můj život do teďka, no. Já jsem v podstatě od svých 8 let nic jiného nedělal, jenom fotbal. Od nějakých 18 profesionálně, takže je to všechno pro mě. V podstatě moje první kroky řídil můj otec. Já jsem začínal jako v nějakých 8 letech a to jsme byli takový, že všichni hráli, jo. Takže já jsem v brance nebyl, já jsem se do branky dostal po nějakým asi půl roce. No tak to trošku zavinil můj táta, protože on chytával taky a v podstatě jsem se k tomu dostal tak jako, že řekli táta chytal, budeš taky. No. Myslím, že to je asi sen každého mladého kluka nebo kdo chce ve fotbale něco dokázat, tak se chce dostat do nároďáku. Mně se to podařilo, jsem za to rád a přeju to těm mladým klukům, aby se jim ty sny taky vyplnily. Tak já si myslím, že jsem z nulu nezačal. Že to bylo 3-1, myslím. Takhle něco z Austrálie jsme hrali, myslím, že v Teplicích to bylo. Nevím, jestli to asi to byla vyložená šance, ale prostě to je jeden z takových věcí, které vám utkvějí, prostě, protože i ten zápas byl v něčem důležitý a byl to zápas Ligy mistrů, kdy jsme postoupili ze skupiny a hráli jsme vlastně ten poslední zápas ze skupiny s Láciem Řím na Spartě. Tam jsem měl jeden takový zajímavý zákrok, takže ten mi zůstal v hlavě do dneška. Byla to šance s tím, že vlastně hráč vystřelil někde zpoza vápna. Já jsem konečky prstů to vytáhnul na tyč a vlastně balón se odrazil do hřiště a jejich dobíhající hráč ještě dorážel do brány a já jsem si teda stačil z té země zvednout a ještě zabránit tomu, aby dal góla ten dorážející. Já se snažím hlavně kluky udržet v takové pohodě, aby v tomto případě, když prostě dostanou blbýho góla nebo to, tak tam jde o to, aby na to rychle zapomněli a nebabrali se v tom, neřešili to. Protože život je dál.